Lidi, vítám vás do dalšího videa a dneska tady máme vlog, nevím, jestli to víte, ale v Uherském Ostrohu, prostě v Ostrohu, je takový ranč. A tady máme průvodce, Marťu. A Marťu, ukáže mi dřív, co jsme si koupili. Jo? Tak pojďme. Tak, tady si Marťa koupil kofolu a já vineu. Oči se napiju, si to tady položím. Se napiju, Marti, a proč říkáš Varvara? Protože to máme ve školce tu velice hodnou Varvaru. Vy to máte nějakou Ukrajinku, že říkáš Varvara. Majou ve školce Ukrajinku. Tak Marti, a kam teďka půjdeme to ukázat? První to řešte. No, já to ukážu první tam vám. Tam prostě je jakási pálenice, mašťárna, tady jsou různé hračky pro Marťu. Písek, že jo, pískoviště. Tady je skluzavečka, Marťo, ukážeš to, jak to sjedeš? Jo. Ale nejdřív to tady musíme prozkoumat. Jo, prozkoumej. Tady půjdeme asi třeba. Jo, tady to není moc zajímavé, to hřiště. No a Marti, já ukážu, jak to sjedeš a půjdeme to dál utočit. Na co je to lano? No, kdyby jsi tady chtěl přitáhnout. A Marti, a pojď to sjet. Na co? Kdyby jsi chtěl přitáhnout, tadyka. A pojď to sjet, jo. Ježiši, já to je moc malé. No, však jo, to je moc malé. To praskne. Good. Pojď Marti, tam se ještě pojáme dozadu. Použijeme teleport. Tak, dobrý teleport, byli jsme tam. Takže... Teleport. Kolik? Tady jsou žvíkačky, Marťo. Žvíkačky. Řekněte mě, proč jsem řekl žvíkačky, když to jsou houpačky? No, protože jsou to... Tady ty houpačky, to je fakt jako... Žvíkačky. Velice kvalitní, řeknu vám. Ježíš, Marti, co jsi udělal? Tady to je velice kvalitní. Tady jdu pryč, ale trampolína, my máme doma větší. Ano. Ale my máme doma mnohem víc špinavou. Když se tak podívám na to. A Marti, tam nepůjdeme, ukážeme to tady lidem. Tam jsou zvířata, to ukážeme z tamté strany, jo? Ježiši, nechci. Tak běž za rodičema, tady lidem ukážu, jo? Tak si. Jo, a proč je tady ten malý zámeček? Aby se tam nikdo nedostal. Ale musí se tam někdo no, dostat. No oni od toho mají klíč a nakrmí je, nebo oni tam mají krmení, ale kdyby jim došlo, tak jim tam dají. Tak Marti, a já jdu tam dozadu, jo, to ukázat. Oni mají v tom hrnci takový. Jo, Marti, a já to půjdu ukázat tam dozadu, jo. Teď zase použiju teleport. Tak, dobrý teleport, byl jsem tam. A tady nikdo není. Kubo, otevřeš to? Ne. Hej, pojďte sem, já chci obtočit. Tam jsou, tak jdu tam. Hele, tady je blízko. Dar. Nic nemám. Dar. Já nic nemám. Já nic nemám taky. Běž. Tam jsou. Běž ty. Hele. Hele. Ta štarika nikdo nedostane. Jak pískají úplně. Hele, hele, tady je mostek. Tady přejdu. Jsou krásný tanky. Jsou hnědobílý. To je cute. To je cute. Krásná, anglicky. A jak výjdu tam nahoru? No, nahoře tam mi dávají asi jenom někdy. A divy, oni jsou tady. Tady venku, ale my nic nemáme. Ani vám nic dávat nemůžem. A jdeme dál. Hele. Hele, tady. Hele, tam je. Jsem si ho nevšiml. Kdo? Tam je králíček. Já nevím, jestli jde vidět, ale tam je králíček. Uči, mám to jakési zamaštěné. Dobrý. Protože tady sedím v taky slunku. To je nevýhoda. Já to nemůžu otevřít. Proč? Protože tam se nemůže chodit. Yeah. A to je zákaz krmení pod pokutou 50 litrů. Jako za co, že jim tam hodíte žrádlo?
Tady mě to nezajímá, tu nevím ani co to je. Já jdu ale za těma, morčatama, nebo co to je, sama ani nevím. Hele, tady je. Ale mě to víc zajímá tady. Venku je tady nějaký. Ježiš, to je tlut. To bych chtěl domů. S tím bych natočil tolik videí. Já nic ale nemám, já nebudu platit 50 litrů. Jo. Sorry, ale já nic nemám, já nebudu platit 50 litrů. No a já už tenhle vlog ukončím, není to tady nějak extra velké. Zde mě můžeš bezpečně nakrmit, tak když chce, aby, když nechcou, aby jsme tady krmili a potom chcou za to 50 litrů, že ji tady nakrmíme. To mi není v tomto. A nevím, čím ho mám krmit, tady není nic, čím bych měl, asi se mám donést tvoje. Nic mám, sorry. No a já jdu se napít, použiju zase teleport. Dobrý, tak jsem svojí milované Vineji a jdeme chlaštat. Chtěl se ptát, proč já nemám kofolu? Protože to piju furt a furt to nechci. No ale asi to dobře chutná, není to tady nějak obří, ale jsou tady poprvé. Hele, tam jsou, já jsem si až teď všiml, že tam asi budou nějací ptáčci. No, takže to bude konec vlogu, pokud se vám líbil, tak dávejte like, odběry a u dalšího videa se s váma loučí Vinea.